dneska hraju Minecraft. Nevyrábím žádnou zbraň, nic takového, ale hraju Minecraft. Jo, omlouvám se, že další dobu nebylo video. Teď už videa budou vycházet zase častěji, aspoň doufám, pokud já budu stíhat. Jo, ale teď předem děkuji tutorialsy.cz, že mi pomohl nastavit bandicam. A kdo jiný by tady byl se mnou než tutorials.cz. Čus! Jo, jsem tady s Pepíčkem Minecraftem, jak mu říkám, protože mi pomůže, jak to hrát. Tak, a jdeme na to. Tak jsme tu a natáčíme. Kit si nedáme, ale půjdeme do týnu. Jo, červený. A jdeme na tento parkour. Šup, šup. Ty vole. Já jsem taky parkourista. Ty vole, I Mr. Parkour. Jo, vykakaný to mám. S tebou. Já to jdu odrbat ještě jiným stylem. Tak. A předem děkuji, že jste se na to video koukli. Už se nemusíte dívat, už je tam zhlédnutý, takže bereme prachy. Ty. A já ten parkour dokončil. Jupí. Bez očurávání, bez odrbání. Aha. Aha, my si máme dostat tamhle. No. Hej, ale jak jsem předběh to Ironmana, jak tam byl. Ují, tohle jsem si říká parkour. Není. Tamhle Iron, musíme mu ho vykrást tomu našemu. Jen tak předem se omlouváme, jestli uvidíte nějaké lagy, ale to bude za příčinou toho počítače. Jestli nebudou vycházet videa, tak tutorials.cz nám to tady bude natáčet. A kdyby už tak když bude nějaké hraní s fanouškama, tak já se rád připojím. Tak, tutorials nám řekl svůj projev. Like, odběr a čus, čau. Jo, to je Jiprovi prej. Jo, ten server vám dám do popisku, to je jasný. Na Game Teamu. Tutoriál se vám nedám do popisku. Ty jude. No tak vám ho tam dám. A další to můj kanál, který natáčím super videa, koukněte se na ně. Ten tam dám v jiném videu. Přesně já budu točit challenge. To jsem mnou taky. Ty nejseš challengeový typ. Je, to jo, vážně. Jo, vážně nejseš challengeový typ. Si vezmu jellybeany, celou hrst a si bude v pohodě. No právě, jak tom nejseš challengeový. Mám se s toho zablít. Tady stálo železo goldy. Nebo kde to vzal, hajzlík? Proč jsem si nedal už to brnění? Už buď ticho. Jo lidi, říkám vám, tady to je poslední video s tutoriálsem. Tak se těšte. Ne, že si ho tady někdy pozvu. Jo, a udělám to tak, že pokud tady bude více jak 5 lajků nebo 5 lajků, tak natočím buď to další video z Minecraftu, anebo přemýšlím nad Agariem. Teda ne nad Agariem, s Ethereum musel pletit. Že jich zahrál. A když to video dosáhne velkému úspěchu, tak speciální další z Minecraftu. Kolem 10 poslučí.
Jdeš další ráno. Tak, nakupíme bloky, jak říká Peppa Minecraft. Pepíček nemá pindíček. Jo, a upřímnou soustrast tady s Pepíčkem, protože nemá pindíček. Fakt, upřímnou soustrast. Je vykastrovaný. Honzo, ty už si nezašoustáš. Se mnou taky ne. To říkal kdo? Omlouvám se za tady to úchyla, s kterým hraju. Je mi to taky líto, že s takovým to úchylem hraju. Co mi je, tak já mám obrnu mozku. Jo, skočíme si pro Iron, ať můžeme, co? Taky. Řeknu mám na to, spadlo to. Budu se nakoupit žrádlo a asi půjdem na střed. Jeden iron. Druhý iron. On je vyupgradeovaný. Budete natáčet hry z telefonu? To se ještě uvidí. Uvidíme, jestli budu ještě natáčet i hry z telefonu. Se fakt uvidí. Nebo z toho tabletu, jak říká. Ne, už neopravuj. Však ten Horstwell. Z reklam. Já ti dám problém. Já ti udělám problém. A jdeme nakoupit bloky a jdeme na střed. No, protože zabijem tutoriál. Majs. Kolik bude stojí pickaxe? Ten? Jste se posrali, ne? To se radši koupím ten za tohle. Parkour. Tady toho parkour mistra uvidíte jen jednou za život. A to právě teď. Koupíme toto. Můžeme jít na střed. Dělej stav. What is this? Ty vole. Ty ještě zachránil, Vím. Prd. WTF, jak mě no tak dál zabít. Tak teď nás vypnout, bo co? Máš triček. Neoběhni to asi. Běž k ní. I believe I can fly.
Ten motor je jenom jeden a musím jít třeba. Ne, jde na mě teď. A je mrtvej. Jipr ho zabil. Co? A ten, to byl zrovna ten, co vás oba zabil. Neměl na nás útočit. Kdo si dovoluje s Jiprem? Nevyhraje nikdy. Jako já mám ještě jeden. O což je za chvilku na nás jde. Musíme rychle meč. Nejde. Pepíček Minecraftíček se splet. Všecko. Toho si vymyslel. Jdu další zabít. Víš, co ti na to řeknu? Šogu! Ale měl jsi zaútočit dřív? Já vím, ale chtěl jsem si udělat srandu. Než si mě všimne. Ale to bylo dobrý. Pozorně se stalo, Mm. že já jsem hrál Survival Games serveru, jsem hrál Bed Wars, jsem měl luk level 1 a sheep a tam byl nějaký typ na mostě, co měl úplně nejlepší věci. Já jsem se skočil a lukem jsem ho trefil. Nein! What the fuck? To je tvůj. Aha. Já myslím, že to je ten modrej. Tak jsem se málem sám vlastně zabil teď. Jsem pako. Jo, je dostavená. Není dostavená. Uf. Ještě, že máš ty drblí čanky. Ale do jedné vesílky udělal jednu věc, že, že nemusíte ani skákat. Je tam. Tyva, to je tenhle ten, jak jsem ho zabil. Já o tom nedělal. Vážně ne. Nebo udělat atentát na jeden vínce jako čas. Chápeš, že bych potřeboval bloky. A nejprve budete někdy natáčet na Strangera 6 Ani? Jo, nejspíš jo. Já si tě pozvu, jestli se mi bude chtít. A poslechnem tady tu buzertašku a půjdeme přesně naproti. Ti, co jsou naproti nám, jdeme někoho další. Kdo by je taky chtěl? No právě, kdo by je chtěl? Ty jdeš. A jo. Hej, skoč, skoč! Ne, do prda! What the fuck? Jeden spadl! OK, one kill. Pojďte. Holky moje. Ne, počkej si tady. Když k tobě někdo půjde. Aspoň To je retard. a on zkoušel ten tvůj trik. Běhni do něj a můj predator si poradil. Ale jsi na skillený už. Jenom jedný. No právě. Do vzduchu. A jo? A nikdo o tobě nebude vědět. Vezmu se teď kamerný mečík. Kamerný meč. Ne, ty vole, to nebudu mít moc bloků. Nevadí. Kamerný meč. No právě teď. Našetříme se tady. A nebo si koupíme aspoň to. Šup. Šup. Nasadíme. Vezmeme. On mi vykradl železo. To je negr.
Zase vykradne železo, ty negře. No tak to nám postačí na bloky. Tak. A jdeme udělat atentát na Heidricha. Na Vedricha. Je to jelo, jde na vás. Ty kundo, pojď sem. Ještě jsem to zabezpečil. To je lama. To si jak... To si jako myslí. Ty jdeš na žlutý, on je mrtvé. Ne, on se odpojil. Jeden co odpojil za rady, on jsou mrtví. To je dobrý. Jdeš na žlutý. Co odpojil? A jo, teď jim často tady bývá ještě vajíčko, tak když ho zničím, tak budeme mít tokeny. Ne, už se celý odpojil. Super. A ten modrý se zničil tak furt. To je týpek. Já jsem nezničil jako Iron a ještě Diamant. Kdo by ho chtěl zničit? Vás to zajímalo, tak se koupil za tokeny ten týpek modrý. No to mi asi došlo. Protože tak rychle na začátku by tohle neměl. Hej, oni umřeli. Ne. Pata. Let's go. Čekej. Čekej, tady. Hoď ho. Dobrý. Cože je? Já budu dát ten a taky normální. Hej, jsme skoro jediní. Tyhle tohle se snad... Čekej tady. Nenabíhej. Bys to mohl se... Na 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 na. Udělal parku. Hej, ty jsi zabil. Jednoho. Tady to je asasin. Jak já tam jen naběhnu. Hej, jak ty? Nestůj tam. Já hop a jdeme dál. Ale dobře jsem dělal pro tebe. Jsem šikulka. To jsou heky. A jem šikulka. Přeskočili jsme zlato. Jo. Teď jo. A přeskočili. Teď musíme se koukat. Tady je cesta. Ne. Jude. Hej, počkej. Vyskoč a zhodě. Ne, to tam nedošáhneš. Chápeš, že tady není cesta. No ale že bys takhle skočil a už ne. Co jsem mimochodem předtím? No. Jdem na modrýho. Tak se mohl skočit do dálky. Já jdu na modrýho rychle. Proč si všichni ničují cesty? Lámy. Bata, let's go! Padám dolů. Ele. Do prd ele. Diamond! Já vím. Jdeme for blok. Tak, máme bloky. Jsme na tom stejně jak ten modrý. Kdo? Ten můj. Já bych mu napsal, jestli bych jim dal jeho věci, aby to šel atentát na modrýho. Půjdu. Asi by si spadnul. A spadnul by si s těma věcma. Pak tě vrátí. Dun, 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 dun. A další je dole. Pojďme, podle učebnice.
byl zlikvidován pomocí Jipra. Da, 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 da. Máš skoro na diamant. Jdeme na ně. Zelení, třeste se. Nevím, ale mi to jedno. Tak, a víš, co si ještě k tomu koupíme? Počkej, ale vem si brýle. Budeš mít ultra silný. Budeš mít to full iron, myslím. Takže já bych si dal... Co jsi říkal, že nemůžu? Už můžeš mít full iron. Hele, kámo, řeknu ti takhle. Díky. Tam tomu, kdo tady byl? Jo, že on si to upgradeoval. No právě. Mě aspoň hodně helpnul. A můžeme jít. Já si vezmu ještě 5 diamantů, ať máme i na diamantový krumpáč. Který bude na zelený, který má Unbreaking 1. Tak a jdeme na ně. Hodně rychle. A jsou v prčicích zelení. Co? Bez věcí, týpek skočí do strany, zhodí tě, tečka. A ty umří s dobrá věcma a pak a pak zase na. Já to vím. Já nás budu hodnej. Tak, to stačí, to už na tebe nedošám. A už mě někdo dělá. On to přeskoč. Přeskoč tam. Ty vole, já to věděl. Co to bylo? Ne, běž k němu normálně. Ne, luk! Co to? Kde se bude? On má luk. Takže už tam jdeš zase k tomu modrýmu, který si zabil. Skakej, by tě mohl trefit. Jo, on má. Já bych k tomu modrýmu. Ten tam má vytuněný, takže... To vypadá hustě, jak jsi to postavil. Jak helma. Jdeme mu tady nakrást. Hej, načurkujeme si zlatý jabka. A kolik stojí luk? Koukej sem, Ne, ještě ne. Já chci jen 3. Já jsem si chtěl koupit i šípy. to nevadí. Kolik stojí? 12? Síla či punch? Ne, běž ještě. Odhození. Běž ještě 32, na ní si musím udělat 32 a odhození. To aspoň se můžeš nažrat. Hotová? Já vím, že jsi bude říkat, ty vole, neplejtvej zlatýma jabky. Ale je jich hodně. Takže můžu. Jo, hejtujte si tutoriál se mě, nechte na pokoji. No. A on to měl hodně nubovsky zabezpečený, viď? Jo, a šipni to. Nebo A jdeme na něj. taky jeden, ale to nevadí. On už tam atakuje. Jo, přemůžeš. Tak zatím na mě střílej. Já půjdu taky na ně. A on může pomoct tomu. Zabíjet je a on to bude ničit. A nebo obráceně. Ty vole, Jsi to přežil. ty kundy. A jdu ještě, já nevím, jestli tady jdou poušť. Ty vole, Ulti by hack. John Cena. Ulti Ber. by hack, že laguje se. Oh shit. Jabko, Co to bylo? jak na takovou dálku mě mohl zabít? A ještě mířu úplně
někam. To zase budou komentáře. Ty neumíš hrát Minecraft. Ty neumíš hrát Minecraft. Land. Já miluju Kaufland. Kupuj si dobrý modrýně. No. Budu na ně už takhle z fleku. Ale jak jsem to úplně těsně skočil k nim. Tomu se říká epic skok. Kde je ten náš? Je to tady? Je. Tau. Mám hashtag flyhack. X-Men. Protože je tady u něj ten náš. A teď tam nebude. Kde je kurňa ten náš? No, držíš to, já to vidím. Tebe bych taky zabil. Tak koupíme zase jabka. A jdeme na bloky. Nakupíme bloky a jdeme na ně for attack. Takže, měl jsem je rád, dělám si srandu. To je jedno. Hele, teď nakupujou. Už jdu nakupovat. Hej, what the fuck? Já nesmím. A teď. Hej kamaráde, jestli to nechráníš, tak tě zabiju. Počkej, mám taktiku. Luk, střílet po mě. Jo, jak ty máš taktiku odstřelovač. 32. A mu stačí tady ten luk za jedno, aby se mohl Dobre. Bereme si sílu 1. S 13 šípama to dáme. Tady je síla 1. Jak to? Game team. Výhra! Jumpy! Tak, tady to bude konec videa. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli jo, dejte mi like, odběr, koment a tutoriál si pod sem. Čus!